vás zdravím a zároveň vítám u tohohle videa, který bude o krátkých vycházkách. Pojďme to trošku jinak, nebo je to jedna krátká vycházka. Budou to tři, na tři revíry. Vlastně první začneme na menší řece, druhou na starý rameno Labe a třetí na normální velký Labe. Teďka jsme na menší řece, budeme tady zhruba 2-3 hodiny a uvidíme. Mám s sebou vlastně jenom jeden prut, to stačí, jelikož mi tam na takovém místě, kde vlastně vím, že se tady vás zdržuje a nemá cenu tam spát, prostě dva pruty, pak samozřejmě, že jo, vidličky, podběrák, podložka pití. V kybliku mám krmení čistě, nějaký kybliček s kuličkama, popky, dipy a takovéhle věci, kde bych náhodou potřeboval měnit. No a do baťohu naskládám zbytek věcí, tady mám foťák, tady mám krabičku ještě se esencema, potom tam mám PVAčko samozřejmě, nějakou krabičku s bižuterií a to je vlastně všechno. Tak jo, tak vám, snad se nám to povede a jdem si nahodit, abych zvládnul chytit nějakého kapříka. Tak zatím. Na tuhle krátkou vycházku, dvou-tří hodinovou, používám hodně atraktivní krmení montáž. Takhle kratoučký. Montáž se skládá z háčku White Gape, šňůrky Gardner Ultraskin, kousek plastického olůvka, 60 olůvko pod háčkem a káčko s kouskem pěnový popky namočený v esenci a samozřejmě PVAčko, který nesmí chybět, namočený v boostru, totožný příchutě jako bojový sákáčko. Obalený v pastě a takhle to tam půjde. Pak už na to hodím jenom hrst půlených kuliček zaletých boostrem a to je všechno. Tak to tam jdem poslat a čeká na kapří. Tak švihnul jsem to tam a po asi 2-3 minutách to hned vzal cejn, tak jsem udělal nový PVAčko rychle, hodil jsem to tam, nakrmil jsem tam ty půlečky a během 5 minut mi to rozjel tenhle kapřík, pěkný. A když jdete na 2 hodiny na ryby, tak tohle krásně stačí. Vlastně po 15 minutách byl tam. Půjdem to tam ještě na chvilku švihnout a třeba se povede ještě jeden nějaký. Tenhle krásný, naježený, černý, vysoký, potenciální ryba. Takže paráda. Jdem na to ještě. Thank you.
dneska je to nějaký zběsilý. Jsem tady vlastně necelý 2 hodinky a už mám vlastně 3. závěr od kapra. Jednoho jsem ztratil a cejná. Ale tohle už je poslední záběr, už nebudu ani nahazovat. Pádím domů, nechám tady odpočinout. Tohle už je pěkná ryba odhadem 11-12 kilo. Ale ty podzimní barvičky, úplně má oranžovou spodní část těla. Koukejte na tu nádheru. Jo. No nádherný podzimní kapr. V krásných barvách. S tím, že tam mám šňůru vlastně, tak toho kapra od té vásky dostanu. Super. Tak ho jdem pustit, fešáka, a jdem domů. Včera jsme si ukázali, jak to může vypadat, když kapry najdete, stačí 2 hodinky, uděláte víc záběrů. Já jsem za 2 hodinky udělal 3 záběry od kapra, jednou jsem ztratil, 2 jsem dostal. Takže super, super chytačka. Dneska jsem si záměrně vybral místo, kde to neznám, aby jsem ukázal, jak postupuji, když místo neznám. Vzal jsem si sebou kukuřičku, nějaký metodáček na základ. Tak uvidíme, snad se něco povede. Dneska sebou už mám teda 2 pluty normálně. Klasický baťov, úplně stejně jako předtím. A kyblík, podložka, vidličky samozřejmě. Na těch krátkých vycházkách, když chodím někam, kam se nedá zajet autem, se nic nemění až na 1 nebo 2 kluty, že si s sebou beru. Tak jo, jdem si trošku protukat dno, jak to tady vypadá, a jdem to tam poslat, aby jsme udělali nějaký kapříka. Tak snad. Když místo neznám, jsem tady poprvý, tak si vezmu klasický prut s olovem a dám si pár nálozů, abych zjistil, jestli mám tvrdý dno, měkký dno, jaká po případě odvočka, hloubka. A podle toho si nakrmím metodáku kukuřičkou nebo i bojovicem na to místo, které se mi nejvíc líbí na dně. Většinou je to metodák, protože když to místo neznám, tak chci docílit jakýhokoliv záběru. Jedno, jestli to byla bílá ryba nebo malej kapřík. Prostě důležitý je udělat nějaký ten záběr. Tak si to jdem proházet a uvidíme, co máme před sebou. Mám ready, je to úplně stejná montáž, jako jsem používal včera. To používám vždycky a všude, kamkoliv jdu, i na delší výpravy, akorát ji trošku udělám delší, s většíma kuličkama nebo tak. Kousek pěnovky, AKčko, pořád je zabustrovaný, obalený v pastě. Na tohle většinou prostě záběr udělám. Thank you.
dětkovskou, to vždycky, když neznám místo, nevím, jak dělá, tak prostě udělám metodmi skupu říčka, paletky, vzalou to trošku půstra, aby to bylo hodně atraktivní. Dám k tomu dvě kukuřičky plovoucí a to je všechno. Hodím to tam a hodím, co se bude dít. Pokud do hodiny nepřijde záběr, tak to přehodím, zkusím tam malou popinku k tomu. Tak uvidíme. Asi dobře, během, to mohlo být ani ne 10 minut, na ten prostou kukuřičku přišla jízda. Máme tady malinkýho kapříka, můžeme jít odhadem, pade, pěta pade, možná šede. No, takže jsem rád, že i na dalším místě to vyšlo, jednoduchá strategie, trošku směsi na olovo, kukuřička plovoucí a záběr byl hodně rychle na světě. Tak budeme pustit, pustím od podběráků, věřím, že přijde o větší, co tady starý matadoři. A jdem to tam švihnout znovu a čekat na lepšího. Ale za tohle jsem moc rád, super. Krátká vycházka, maximálně 5 hodin, jsem tady tak hodinku nahozeno. 10 minut, takže pecka. Jdem ho pustit. Tedy hodinky uběhly jako voda, já jsem docílil 3 záběrů, i tak jsem teda jenom jednoho kapříka, ale to nevadí, i tak je to úspěch na novém místě úplně, i každý záběr je prostě dobrý. Teďka už je teda tma, jak můžete vidět, a já pomalinku pobalím věci a pojedu domů a zítra si pojedu zakrmit na řeku na Labe a další den si ukážeme, jak postupuju při chytání na tom velkém Labi na krátké vycházce. Tak zatím čau. Zítra ráno brzo vyrážím na třetí krátkou vycházku, nejdelší krátkou vycházku na velký Labe. Vlastně vím, že tady je zhruba 4 metry hloubka koryto, tak jsem už včera předtím, než jsem měl na to starý rameno, jsem si tady byl na háze pár koulí, zhruba 2-3 kilečka, aby tady něco bylo, aby se tady ta ryba zastavila. Dneska tam teda taky nahážu zhruba 2-3 kilečka, samozřejmě dipovaných kuliček. A zítra brzo ráno vyrážíme. Počasí je šílený, jsou 2 stupně, momentálně sněží, tak uvidíme, co to s rybama udělá. Myslím, že by to mohlo být dobrý, zítra má taky sněžit, má být -1, tak snad se něco povede. Jdeme jim tam něco naházet a zítra brzo ráno jdem na ně.
máme tady třetí vycházku, je 9 ráno, čerstvě napach snížek, že jo, minus 2. A jsme na místě, který jsem krmil 2 dny, to jste viděli. Na této vycházce mám radši takhle pohodlí z auta. Beru si sebou standardně věci jako na delší vycházky, ale trošku osekanějš. Mám sebou má tašku s krmením, že jo, kyblíky s taky s krmením, bižutérii, židličku jsem si dneska vzal. Když jsem mal poslední další výpravě, tak jsem to uříz docela kus, tak jsem si namotal nový vlasec, Garner, už ho používám druhou sezónu, super, super věc, Sure Pro, černý. Tady budu chytat dál, ve větší hloubce, takže v kamenech budu požívat další návazce. A jsou tady i vásky, starý ty zdi. Takže na odpadávačku, nejlepší závěska na odpadávačku, Rich Monkey nová. Super, nenechám na to dopustit. Samozřejmě olovo 120, no a PVAčko, samotná popka. Druhá montáž bude klasická, jako vždycky v těch předešlých vycházkách jsem měl, prostě na panáčka, akorát jsem si zapomněl tašku se esencema a s pěnovýma popečkama, takže na panáčka tam máme půlku popky, což nevadí, obalený obalovačkou samozřejmě. Tak to tam jdeme švihnout a snad přijde nějaký záběr. Krátká vycházka na Velký Labe, na 10 hodin zhruba, byl jsem domluvený s tím, že přijede na chvilku. Přijel a po 4 hodinách se mu to rozjelo, 10 minut po náhozu vlastně na popečku, minus 2 stupně, sníh, no krásný kapr, podívejte se bomba, sami. Kámo. 12 kilo, ty zimní barvy, to je prostě super. Nádherná. Dva dny předkrmený místo, zhruba 6 kilo tam spadlo za ty 2 dny a paráda prostě. Krása. Teď ještě záběr já a bude to pecka. Jdeme někam. Ještě jdem do nich, ještě máme zhruba 6-7 hodin, takže pecka. Bomba. Super, kámo. Bomba. Pecka. Pomalu se nám stmívá, jsou zhruba 4 hodiny a my jsme přehodili všechny pruty na poslední 2-3 hodinky chytání. Děláme si teďka něco dobrého k jídlu. Jsem rád, že za mnou Tom přijel, povedla se mu parádní ryba v zimních barvách. Takže super, v tomhle videu jsme si ukázali 3 způsoby krátkých vycházek. Všechny 3 se nakonec povedly. Což je úplně paráda, nečekal jsem, že na všech 3 chytnu kapra, nebo respektive já jsem ještě nechytil kapra, ale Tom ještě, že přijel. No a my budeme teďka čekat ještě na záběr. A pokud nepřijde záběr už, tak se loučím a
třeba u dalšího videa. Čus. Čus.